Akorát záleží na začátku, co si vybereš, mi přijde. No a tak asi určitě záleží na tom, jakoby s kým začínáš, jo, jako tyhle, ty tři, nebo těch, ten kmen, anebo tak dále, jo. To asi určitě, ale v rámci jednoho scénáře. Co tam bylo za srdíčko? Co tady bylo za srdíčko, co to je? Filia zkusil usilovat o osobu jménem Ushi Usako, okej. Okay. Mushi Usako, dobře. Ushi Usako. Baterky nejsou potřeba, když budeme na vodě? A možná pro jistotu, co? Ne? Síla zvyku, nevadí. Takže začalo rozebírat téma o vaření cuket. Ushi Usako se raději otočila zády. Ushi, ty nemáš rád cukety? Baterky rovná se zkrat. Nebo zkrat, z. Nemáš rád cukety, ty krás. To já zase jako jo. Hele, nechceš uhnout, stavíme dveře. Uhni, čuzo. Dobrý, co dál? Počkej, nechceš taky uhnout, bychom ti tam dali židli jako. No ale v tom výzkumu není to propojený, okej. Okay. Uděláme baterky. Nemůže si ta vodní elektrárna třeba jako porouchat a pak nefungovat? A tady máme ještě Geo, OK. Počkej, tak kde máme Geo? Tři celkem. Gejzíry. Gejzír páry třikrát. Ale kde mi to označilo ty další dva, to nevím. Čtyřikrát dokonce, jo, tady jeden, druhý, třetí. A jsem slepej. Tady je další, ale to mi neoznačilo. Jeden, druhý, třetí. Už by někde tady, ne, přece. Není nic tady jednou. Hele, jo. Bylinky jsem tady někde viděl, je to vyrostlý už? 97, no vidíš to. To taky sklíďte. Nechali nám lékárničku, no to je krásný, 71, si to užili, no. Bude zatím stačit asi tři postele. Bude stačit jedna asi pochodeň tady. Baterky ti přišly užitečně až s umělým sluncem, protože se ta mrcha na noc vypíná. Dřevo? Dřevo určitě. A na výzkum... geotermálka, to je 3-2, ok, to je moc. To ještě chvilku budeme muset čekat. A měli bychom začít něco pěstovat taky mimochodem asi, že? Pole. Škoda, že nejde nějak jakoby vypěstovat, nebo to dát to pole jenom na tu vyloženě úrodnou půdu.
Máme tam brambory. A ještě někde tady bylo, tady, ale to musíme asi... To je taky socele, ty krásno, okej. Okay. Tohle budeme musel asi přenést, co, všechno. Jop. A nenešel si možnost to přenastavit, že by jedna běžela v noci a druhá ve dne? Na to bude mod určitě. Na to bude určitě nějaký mod, ale... What? Sakra. Sakra. Ypsilon. Rozšířit. Děkuji. Jsem koukal, Acere, že hraješ Hearts of Iron, za co hraješ? Za co hraješ? Budeme muset ještě vymyslet nějaké místo pro... Pro co? Nevím, teď jsem tato zapomněl. Psychické uklidnění. Dobrá, to je vypěstováno. Tak, teď otázka, kdy začneme dělat jednotlivý ubikace. Že já nemám moc rád, když spí spolu takhle. Radši, když jsou vždycky, když mají svoje pokoje. Jo, Semi. Ale není to Semi, kterou jsme... Ježíš, tady Fiend Robbers, a já jsem, jak se mi to spojilo dohromady ty dvě slova, tak mi to přišlo jako Flanders, ale dobrý, nevím proč. Ale koupil si zbylá DLC, to taky plánuju, ale já nevím, jak moc u toho hojka vydržím dlouho. Zkoušel si to Mengoku, chci se postavit Japoncům. Už to zkouším na čtvrtý pokus, yikes, no. Protože ono vyjde brzo to La Resistance, že jo, tak a to jsem koukal, bude docela asi komplikovaný. Právě jsem si říkal, že bych taky dokoupil nějaký ty DLCčka a zkusil znova něco, no. Hele, hoši, kde je Sami? Sami je tady, počkej, Sami, ale nepřejde přes řeku. Nebo? Jo. Nebo? Přijde? Přejde? Nepřejde? Přebrodí se? Přeplaví se? Asi ne, ale. Tak zase čau Sami, no. Hele, co je tohle, co tady ten ukazatel? Jo, ona se připravovala teprv. Jo, tady může přejít. Tady brod. Ne, to je to pol. Tady, mělká voda. Jako přes mělkou můžu projít asi, okej, okay, dobrá. Tak jo. Tak nic. Hele, přestaňte tady ležet. A pojďte se vrátit. A Flea má jenom nůž, tak to nic. Já už jsem moc blízko, už to nejde rychle. Uši, sniper uši. Pšu. Ne zblízka, střílej. Uši, kajtuj. Sakra, ona je rychlejší. Yikes. Uši! To je začátek. To je dobrý. Škoda, že nemůžu střílet, když jsou blízko.
Jo, ona to nestihla vystřelit, tak zautoj zblízka, no. Ne! To je... Kde je doktor? Aha. Aha, hups. Tam máš zatím smůlu. To jsem taky zapomněl. Za jak dlouho zavře? Když jsem na ní klikl, tak tam byla jedna střelná rána do nohy, ne? Pak se do ní trefil ještě jednou a je tam celý tohle? Uděláme to zatím jednoduše. Mumlinko, 17 měsíců. Děkuji ti. Já tebe taky. Ne. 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 Wait. Ono tu může být zároveň zdravotnický a... A? Měl jsem nakliknutýho tlusťocha a není. Fakt. Aha, starý. No tak nic, dobrý. Dobrý, pohodě. OK. Přejmě. Hej! Počkej! What the fuck? Hoši! Než... What? Blbci! Kde je doktor nejlepší? Ty jsi 4, ty jsi... Proč tenhle má doktora, když má... Má taky 4. No, OK. Tohle jsou nervy tohle hnedka ze začátku. Bíjí jeden tady blbeček s nožem. Ty nemůžeš stavět, co? Asi ani. Můžeš stavět, tak to pojď postavit rychle. No počkej, a jako stavit to bude kdo? Jo, nemá činnost stavitel. Ježíš manko, to je, a můžeš zachránit, můžeme zajmout, nebo jenom zajmout? Co se stalo? Spadla 4x na nůž tady sami, návštěvnice, no. A už ji zakopla a... A bylo to, no. Co ti budu povídat? Co ti budu povídat, no. Co děláš? Nežer! Nežer! Já dám shift z prioritu a ono to ne...
Jsi mrtvá? Nemehlo, no, spadlo auto z auta na auto, no, tak nějak, no. Pozdě. Pozdě. Jaká byla? Zrovna dobrá, sakra. Já se koukám. Lenoch abstinent. No, nevadí. Proč jde uši sem? Celý se tady zasvinila. Mě začíná lehce štvát ta opice. Se furt chechtá. Asi uděláme opičí mozeček. Brzo nějaký. Želva, no kecej. Nazdar LG, vítej. Ale tak no, tak. Zase jsem se do toho pustil, no. Uvidíme, jak dlouho nám to vydrží. Plíseň na... To je zase za... A počkej, co děláš? Máš hladík? Ale až to dojíš, tak budeš pokračovat, jako hezky. Udělá jenom jedno, že jo? Ne, dobrý, máš štěstí. To ževal nám tady lehce schnila. Ne! To můžeš zrušit celý? Zakaž tam sázení a celý vysekej? Ne, dobrý. Už to je. Tady byli samí kozorožci a teď jsou tady jenom veverky a zajíci a můvoli. Oh. Medvěd, paráda. No počkej, nebyl náš náhodou lovec uši Misako? Jo, mám takový pocit, že jo, co? Yes. Tak to dosázíme tady a tím budeme papat bobulky nějaký. Výborně. Tak, už jak jsi na tom?
odřízu tady palec levý ruky. Potřebuješ, to je zbytečný. To se přeceňuje. Co potřebujeme dělat dál? Co je taky dál šikovný, co se hodí? Kromě elektřiny teda, to je priorita, že jo? Teďka udělat vodní elektrárnu. Dám nějaký baterky. Tak by teoreticky můžeme udělat tu nějakou solární, že jo? Zatím asi bude, se nebude potřebovat víc zdrojů elektřiny. Když se něco potento. Bych to tak viděl, co? Jo. Bych tady nasadil nějaký ty solární panely, nebo přemýšlím, jestli sem to dáme. Nebo to dáme semhle, protože tady jsme jako relativně blízko u kraje. Jenže tady zase budou jenom solární panely, takže první na co zautočí, když někdo půjde, budou solární panely. Já, asi tam můžeme udělat solární panely. Necháme to vykácet, pak to uděláme. Chceš nějaký klíče na hry z Humble? Záleží na co, hele. Záleží na co, protože o něco nebude určitě zájem. Takže to je zase tak na jednu stranu jako... Na jednu stranu jako díky, ale... Asi se to neudá stejně, takže... Kolik máme čeho? Komponentů 30 oceli, jo, dobrá. Počkej, solár musíme vyzkoumat prvé. OK. Tak já myslel, že nemusíme, ale dobrý. Dobře, no tak uděláme větrnou. Větrná, ona se dá uzavřít, že jo, do místnosti v podstatě. Jsem viděl i, někdo měl... kolonii, že to byla vlastně takhle ve skále a měl takhle daný soláry jenom v té skále v podstatě, asi tam neměl střechu jenom, že jo. Takže to můžeme dát, můžeme to prdnout třeba semhle, vykácet kolem toho. Zatím to bude relativně asi stačit. Jopík. Fli asi tady. Jo, ještě oni chtějí vlastně zábava? Relaxace. Tohle. Třeba tady si házejte. Uděláme mi šachový stolek tady. Tak. Jo, to jsou tyhle, jo. No, hele, o to asi úplně zájem, nebo, nevím, no. Jsem právě přemýšlel, co z toho dám vůbec do giveaway, no. Asi zatím, hele, ne. Já hlavně ani nevím teďka ještě na tu vánoční giveaway, co všechno mám a co všechno dám. No, zeptej se v chatu, jestli někdo nechce. Co všechno mám a co všechno budu dávat, abych to měl nějaký jako přehled. A co mrtvé baterie, kdy je budeš hrát? Mrtvé baterie? To je co? Kod si necháš Crashe a Spira taky? Mumla nesnáší, když říkám Spiro. to si asi, hele, to já přemýšlím jako Crashe a Spira si nechám taky. To si necháme taky, ale
Call of Duty přemýšlím, tak bych jako docela bych si zahrál kampaň. Mě ty kampaně v Call of Duty vždycky bavily. A to je z druhé světové války, to by mohlo být fajn. Ačkej, co já potřebuju, tohle potřebuju. Já teď chci udělat místnost na baterky, jenom nějakou malou. To by stačilo, já zatím, to může být cool. Dobrý. Samozřejmě baterie je jak jinak než v místnosti ze dřeva, že? To musí být. Aby ti pak Spiro nesnědl dortík. Nesní, žádný nemáme. Jsi si jistá, že ještě máš indiánky? Počkej, uši už je uzdraven. Uši. Jo, dobrý. Jinak v Rimworldu mi chybí možnost, že kromě zbraní na dálku by měl třeba i nějakou zbraň na blízko. Jo, to mě taky vadí, no. Protože to je taky jako vždycky máš primární, sekundární zbraň, to je prostě... To je řešeno módem, no. To je problém, ale že prostě všechno je řešeno módem a nic není řešeno základní hrou. To je jediný mě asi vyloženě na Rimworldu trošku vadí. To je taková ta... To je paradox styl, jako styl her paradoxu, ale tady to vyhnaný ještě úplně do maxima. Paradox to má jako lehce, jo? Třeba v City Skylines je to hodně, že prostě ta základní hra je fajn, dobrá, ok, ale po nějakých 20, třeba 30 hodinách už vám začnou chybět určitý věci, protože už máte nahráno tolik, že začnete jako vidět co ty nedostatky. Pak zjistíte, jo, tohle řeší mod, tady to rozšiřuje, tam to přidává, tamhle to. Víte, to abyste měli samý mod. A tady je to ještě stokrát horší. Ale samozřejmě to splní jsou situací, v jaký je ten vývoj té hry, že jo. To je jasný. O tom žádná, jako. What? To já on loví toho. Co lovíš? Krocana, ok. Jo, tak jako krocana tam trefí hned a tu sami prostě netrefil ani jednou, to je... Nikdy jsem nestavil generátory na palivo, tyjo. Tahovku na slabší PC, no tam nic úplně asi není. Generátory jsou dobrý, no právě jako na začátek, já jsem rovnou šel na solární nebo na větrný, no. Ta želva tam hnije jako... Mají to kam vodní stále? Takhle? Možná. Musím říct, že jsem nikdy nechtěl modovat rim, ale pár jsem ji našel užitečných. Na začátku je dobrý mít generátor na palivo plus větrnou, pokud chceš hned zažívat klidnici. Jo, to jako asi. Asi, ale my za chvilku budeme mít tu vodní už, takže... Asi zbytečný to teďka stavět.